Dobrý den, vítejte na nové pobočce České pošty. Věřím, že otevření této pobočky se výrazně zkvalitní služby České pošty zde na sídlišti Barrandov. Rád bych, aby tato pošta pro občany Barrandova bylo vytržení trnu z paty tím, že v podstatě rozmělní a rozvolní nápor, který vzniká na poště tyhleho náměstí. S otevřením druhé pobočky pošty na Barrandově přeji nám, všem obyvatelům Barrandova, méně času stráveného na poště. Nová pobočka zlepší poštovní služby pro občany Barrandova. Věřím, že zaměstnancům České pošty zde bude dobře pracovat a občané, že budou dostávat samá hezká psaní. Barrandov si druhou poštu zasloužil konečně. Přeji občanům Barrandova, aby tuto pobočku pošty využívali velmi, která jim zlepší služby, které na poštou na Barrandově jsou, a současně i služby, které zde nabízí městská část, jakožto vidimaci dokladů a další. Žiju na Barrandově více jak 30 let, jsem radní městské části Praha 5 a mám v gesci občanskou správu, která zodpovídá i za checkpoint, který právě tady otvíráme. Doufám, že občanům Barrandova se bude nová pošta líbit a pomůže jim.